Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi vás přivítat u dnešního Steam souhrnu. Užíváte si prázdnin? No, měli byste, protože už jenom 2 týdny a... Dobře, nebudu vás provokovat. Pojďme se raději podívat na zlevněné tituly, které by vám neměly uniknout. Bloober Team se ujal víkendové akce a tak si můžete ve slevě zakoupit jejich psychologické horory, a to Layers of Fear a Observer. Asi je vám jasné, že hry vás neprovedou rajskou zahradou. Zakupte hry, počkejte na setmění, puste se do hraní a jakmile dohrajete, raději se nedívejte za záda. Ah, sladká paranoia. Warhammer Vermintide 2 se může zdát jako již zapadlá hra, ale vůbec to tak nemusí být. V partě až 4 hráčů budete bojovat v tomto fantasy světě proti chaosu. Cestu vám znepříjemní hordy nepřátel a pár opravdu tuhých minibosů. Pokud náhodou streamujete, je zde propojení s Twitch účtem a chat rozhoduje, jak moc se vám bude dařit. Takže nebude. Pokud chcete hru hrát sami, pravděpodobně ji nedoporučuji, ale pokud máte 2 nebo 3 kamarády, rozhodně zakupte a bavte se. Stojí to jen 7 euro 180 korun. PC Master Race. Diváci na chvilku zacpou uši. Není vždy důležitá grafika, ale nápad hry. Hra si vás velmi jednoduše získá. Členové vaší posádky se ztratí a vám nezbude nic jiného, než se vydat pozbírat všechny. Jednoduchou stylizaci zde vynahrazuje chytlavá hudba a obtížnost logických hádanek. A ta obtížnost zde hraje opravdu příjemnou roli. Pokud nechcete AAA hru, rozhodně skočte po za euro 25 centů 30 korun. THQ Classic, nabouchaný balíček, nabouchané hry a díky slevě stále nabouchaná peněženka, 16 euro 420 korun. Sekiro znáte, ale to nestačí. Vy si ho chcete i zahrát a užívat si ty skvělé souboje, ve kterých se hraje o více než jednu herní periférii. From Software zkrátka ví, co mají dělat, aby jejich hra měla nespočet fanoušků stejně tak jako Dark Souls série. V nejbližší době podle mého větší sleva nebude, proto zaplaťte 48 euro 1240 korun a užívejte si, dokud se zábava nezmění ve frustraci. Back to Bed vám roztočí hlavu ze svých logických hádanek. Bob je náměstíční a vy ho musíte dostat v bezpečí do jeho příjemné postele. 3D puzzle hra, za kterou zaplatíte euro 40 centů 40 korun. Vikingové jsou drsní chlapi. Tak proč se nestát jejich velitelem v tahovém RPG Expedition Vikings? Abyste si ale získali respekt, budete muset zajistit vaši vesnici. Proto poskládáte partu válečníků a vyrazíte na ostrov, kde legendy praví, že je zde poklad. Zde budete muset uplatnit i špetku strategie a to jen za 12 euro 310 korun. Když už jsme tu měli Sekiro, tak si k té obtížnosti přidáme i Titan Souls. Zde si budete užívat jeden boss fight za druhým. Opravdu. Žádné zdržování, jen čistá akce s brutální obtížností. Hra se bez použití řevu jinak popsat nedá, proto zaplaťte 3 euro 75 centů 100 korun a v komentářích mi napište váš názor. Zdarma si tento víkend zahrajeme hororové Soul at Stake, vesmírné Galactic Civilization 3, tohle JRPG s hezkým jménem a VR hráči mají o jednu hru navíc, a to Electronauts. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám dnešní Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem. Chcete, aby vám Steam zobrazoval ceny v korunách? Stáhněte si Steam.cz, což je rozšíření pro Google Chrome. Po instalaci budete mít ve svém prohlížeči cenu upravenou. Neplatí pro aplikaci Steam, pouze webový prohlížeč.